Vítej u videonávodu k měření objemu kapaliny, pevného tělesa a také maloobjemného tělesa, jako jsou například hřebíky, rýsováčky, špendlíky. První část videa je zaměřena na zásady a pravidla měření, druhá část na konkrétní postup měření objemu. Chceš-li dobře změřit objem, ať už kapaliny, pevného tělesa nebo dokonce sypké látky, jako je třeba mouka, písek, cukr, musíš opravdu dodržovat zásady a pravidla měření. Na malý objem, ať už kapaliny, pevného tělesa, si vem válec, který má malý, nejmenší dílek, to znamená, jsi schopen s co nejmenší chybou změřit malý objem. Například, když bys měl jenom 2-3 mm nějaké kapaliny a vzal si na to válec, který je třeba tady na obrázku, s rozsahem 250 ml, kde nejmenší dílek jsou 2 ml a ty budeš mít třeba jenom 3 ml, tak měříš až s 50% chybou. To je hrozně moc. Naproti tomu, když si vezmeš válec, který má velikost nejmenšího dílku 2 desetiny ml, pak chyba je maximálně 1 desetina ml a to už je podstatně menší chyba v řádu desetin až jednotek procent. Samozřejmě, pokud budeš mít velký objem kapaliny, řekněme 3/4 litru nebo i 100 ml, musíš si vzít válec, do kterého se ten objem samozřejmě vleze. U pevných těles musíš vzít takový válec, i kdyby neměl úplně třeba nejvhodnější velikost nejmenšího dílku, aby se ti do něho to těleso vešlo, zkrátka by prošlo hrdlem. Druhá zásada říká, že pokud bude na měřidle například jednotka mililitry, určitě nepiš výsledek v centimetrech krychlových, maximálně v mililitrech a převod na centimetry krychlové. Naopak, jestliže tam budou centimetry krychlové, já určitě nebudu chtít vidět výsledek v mililitrech. Chci si být jistý, že na tom válci si přečteš ty údaje, které tam jsou a použiješ je. Zkrátka, že vůbec víš, v jakých jednotkách měříš, aby se ti nestalo, že tam napíšeš třeba decilitry, litry, metry krychlové a na válci budou centimetry krychlové. Výsledek vždycky budu chtít v takové jednotce, která je napsaná na válci nebo na kádince. Určit velikost nejmenšího dílku je zcela zásadní na určení správného výsledku. Pokud určíš velikost nejmenšího dílku špatně, 100% budeš mít i špatný objem změřeného tělesa nebo kapaliny. Zkrátka, velikost nejmenšího dílku stupnice je opravdu alfou omegou. V průběhu videa se dostaneme k přesnému postupu, jak určit velikost nejmenšího dílku. Zde je vypsaný v závorce, my si to ukážeme i prakticky. Chceš-li dobře změřit objem kapaliny nebo pevného tělesa či sypkého materiálu, musíš dodržet několik pravidel pro měření. V prvé řadě musíš položit těleso na vodorovnou podložku. V jiném případě bude výsledek zkreslený. Dál, abys si zajistil úspěch, oči musí být v úrovni hladiny, dívat se na stupnici kolmo a z dostatečně velké blízkosti 20-30 cm v závislosti na tom, jak je stupnice na válci dobře vidět. Když už dodržíš tahle dvě pravidla, tak pak se podívej, jestli hladina je přesně na dílku, v takovém případě budeš mít přesný výsledek. Jestli je mezi dílky, musíš se rozhodnout, ke kterému dílku má hladina blíž, a zaokrouhlit. Prakticky to znamená, že se musíš rozhodnout, ke kterému dílku má hladina blíž, jestli k tomu, co je nad hladinou nebo pod hladinou, a zapsat výsledek, jako kdyby ta hladina dosahovala právě na ten dílek, ke kterému má blíž. V takovém případě do výsledku napiš tečku nad rovnítko, protože jde o zaokrouhlený výsledek asi v tomto tvaru, například 20 cm krychlových. Pokud by si řekl, ha, tak to je tak zhruba uprostřed, asi to bude 19,5 cm krychlových. To považuji za chybu, já nechci od tebe nějaký odhad, já chci od tebe měření a samozřejmě, aby si byl vědom, že je to měření s chybou. Jak určit chybu tvého měření, jak ji zapsat, to všechno bude dál ve videu. Rozsah měřidla je celkem zásadní pro určení toho, jestli zvolíš vhodné měřidlo. Pro změření 30 ml je možné si vzít tento válec, protože rozsah končí na 50 ml,
Tím pádem 30 ml se sem vleze. Je možné 30 ml změřit i tímhle válcem i tímhle. Vhodnější bude prostřední válec a čtvrtý zleva, protože mají nejmenší dílek 1 ml a tím pádem měříš s chybou 0,5 ml. Kdežto ten poslední největší už má velikost nejmenšího dílku 2 ml a už se měří s dvojnásobnou chybou než v těchto dvou válcích. U odměrných válců, což jsou tyhle nádoby na obrázku, je obvyklé, že rozsah nezačíná od nuly. To znamená, v tomto válci nezměřím určitě 1 ml, 2 ml. V tomto zase nezměřím objem menší než 5 ml, v tomto menší jak 10 ml a v tomto dokonce menší jak 24 ml. Když bych chtěl třeba 20 ml, tenhle válec není vhodný, musím vzít tento nebo tento. Když bych chtěl 3 ml, pak tenhle válec je použitelný, tenhle ne, tenhle ne, tenhle ne. A samozřejmě tenhle je skvělejší, nejskvělejší na tohle. Zatímco tady je 0,5 ml nejmenší dílek, chyba 1/4 ml. Zde už jsou to jenom 2 desetiny ml a tím pádem mnohem přesněji změřím 3 ml. Protože čím je menší dílek, tím je přesnější měření. Ale samozřejmě se nám ten objem tam musí vlézt. Takže pozor na to, že válce nezačínají na stupnici nulou. I když se tedy objem do válce vleze, nebo těleso, nebudeš ho schopen změřit. Takový válec je pro tvé měření k ničemu a musíš zvolit vhodnější měřidlo. Po svých žácích chci, aby k každému válci, který použijí, napsali rozsah. V případě druhého válce by měli napsat rozsah 3 až 25 ml. V případě prostředního válce by pak měli napsat, tam je to jednoduché, 10 až 100 ml. Jednoduché v tom smyslu, že mi začíná rozsah přesně na dílku, kde mám číslo, tedy objem určený 10 ml. U všech válců, kromě čtvrtého, nezačíná stupnice na dílku s číslicí, to znamená, tam se to musí dopočítat a je to trošku náročnější. Každopádně, kdo chce měřit správně objem, musí to zvládat. Rozsah měřidla dělený počtem dílku stupnice. To je přesný postup, jak určit objem, tedy velikost nejmenšího dílku stupnice. V praxi stačí určit objem mezi dvěma dílky označené číslem, tedy hodnotou objemu, velikostí, jak jsem zakroužkoval. V případě prvního válce je objem mezi dvěma čísly roven 20 ml. Dílku je tu 10. Pozor na to, žáci dělají nejčastěji chybu, že počítají čárky mezi 110 a 130. Dílek je vymezen prostorem mezi čárkami stupnice. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dílků stupnice. U druhého válce je objem pouze 1 ml, 8 minus 7. Počet dílků mezi 7 a 8 ml je 1, 2, 3, 4, 5 dílků stupnice. V případě posledního válce máme mezi 15 a 20 objem 5 ml. A dílku je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 dílků. Ještě dopíšu tady. Tady je taky 10 dílků. Teď je potřeba dodržet pravidlo. Rozsah měřidla dělený počtem dílků stupnice. Rozsah měřidla 20 ml děleno počtem dílku 10, jeden dílek má velikost 2 ml. Prostřední válec, objem 1 ml děleno 5 dílky, zde je velikost nejmenšího dílku desetinné číslo, žádná celá 2 desetiny ml. V případě posledního válce
Mám 5 ml děleno 10 dílky. Nejmenší dílek je velký 0,5 ml. A přesně tímto způsobem se určuje velikost nejmenšího dílku. Jakmile ho znáš, máš velkou naději, že změříš objem kapaliny nebo přiděleného tělesa či maloobjemného tělesa správně. A teď už se vrhneme na měření. Každé měření probíhá s chybou, ať už s analogovou stupnicí nebo i kdybychom měli digitální měřidlo. Je to dáno rozdílností našeho zraku. Stejný objem u více žáků se bude lišit plus minus jeden dílek, protože každý tu hladinu uvidí trošičku jinak, jinde vysoko u jiného dílku. Druhá část chyby vzniká, pokud hladina je mezi dílky. Každé měření tedy probíhá s chybou a je na tobě, abys uměl tuto chybu určit, respektive její velikost. Před chvílí jsme si určili tři velikosti nejmenších dílků u tří různých odměrných válců. 2 ml, 2 ml a 5 ml. Polovina ze 2 ml je 1 ml, ze 2 ml je 1 ml a z 5 ml je žádná celá 25 ml, neboli čtvrt ml. To jsou naše chyby měření těmito válci. Pro jistotu připomínám, že polovina znamená vydělit velikost nejmenšího dílku dvěmi. Konečně se dostáváme k vlastnímu měření objemu, nejdříve toho nejjednoduššího, kapaliny. První válec má rozsah měření 300 až 2000 ml. Z toho vyplývá velikost nejmenšího dílku 20 ml. Tím pádem budeme měřit s chybou až 10 ml. Objem jsem stanovil na 580 ml. Ty samozřejmě v reálné situaci bys mohl vyhodnotit stejný objem, jakože je to blíž 600, a pak bys to měl jako 600 ml. Pozor na jednu věc. Voda ve skle po stěnách zlíná, to znamená jde vzhůru, a pak hladina není úplně vodorovná, ale vytváří jakousi takovou misku. Nejlépe je to vidět tady u toho prostředního obrázku. Objem se tedy odečítá na spodku té misky, té hladiny ve tvaru misky. Tím pádem já u toho prvního obrázku tu hladinu vidím zde a proto tvrdím, že objem je 580 ml přesně, bez zaokrouhlování. Takže na tohle si dej pozor, vždycky u spodku odečítej objem. Ano, u spodku hladiny. Pokud bys tuto zásadu nedodržel, mohlo by se ti stát, že chybu měření budeš mít větší, než se mi bude líbit. Tento dílek znázorňuje přesně 8 ml. Hladina je jeden dílek nad 8 ml. Jestliže dílek je 2 ml, pak objem je v tomto případě 8,2 ml. Když by zasahovala hladina například sem, pak by objem byl, tady máme jeden dílek, dva dílky, tedy dvakrát dvě desetiny, 7,4 ml. Zde by to bylo 7,6 ml, 7,8 ml a tady samozřejmě 8 ml. Opravdu je nutné znát velikost nejmenšího dílku. To je opravdu alfa, omega celého měření. A pak samozřejmě mít hladinu v úrovni očí a válec položen na vodorovné pevné podložce. K rychlejšímu orientačnímu měření objemu ti postačí, když budeš mít válec v ruce. Není to ovšem přesný výsledek, tak si to uvědom. A pro přesné měření měj válec vždy na vodorovné podložce. U posledního válce já vidím hladinu těsně pod dílkem. Hladina, jak jsem říkal, jak vidíš, tím, že vzlíná po skle u okraju, 70 ml, 71, 72 a zde 73 ml. Zapíšu výsledek, 73 ml. Kvůli tomu, že mi hladina vychází mezi dílky a já jsem si řekl, že je blíž 73 ml než 72 ml,
Zaokrouhlil jsem. Z toho důvodu vyžaduji u svých žáků, aby nad rovnítko napsali tečku, čímž mi dávají jasně najevo, že jde o zaokrouhlený, tedy přibližný výsledek, nikoliv zcela přesný. A co znamená vlastně chyba měření? U třetího válce jsem zaokrouhloval. Výsledek, alespoň na vyšším stupni škol, se bude zapisovat tímto způsobem. Objem je roven 73 plus minus žádná celá 5 desetin mililitru. Ideální je mít chybu i objem ve stejné jednotce. Co vlastně ta chyba znamená? Jestliže napíši, že objem je 73 plus minus 5 desetin mililitru, tak reálný objem, ten skutečný, je v rozmezí 72,5 ml až 73,5 ml. Proto se před tu chybu píše plus minus, že od toho naměřeného zapsaného objemu odečítám nebo přičítám právě chybu měření, její velikost. V případě druhého válce by ten skutečný objem byl v rozmezí 8,1 ml až 8,3 ml. U prvního válce je objem 560 až 600 ml. Na základní škole mi postačí, když moji žáci budou zapisovat výsledek v tomto tvaru. Na jeden řádek objem a na druhý řádek chybu měření. Samozřejmě to můžeš napsat i za sebe, je to jedno. Způsob, kdy zapíšeš objem s tím plus minus, nevyžaduji. Pokud se to naučíš, máš výhodu, až přijdeš na střední, případně vysokou školu, protože už to budeš umět. Měření objemu pevného tělesa se skládá z několika kroků a jednoho výpočtu. Změření objemu pevného tělesa spočívá ve změření objemu kapaliny, vložením tělesa do kapaliny, čímž se zvětší objem, protože tam bude objem kapaliny i pevného tělesa dohromady, a následným výpočtem rozdílem těchto dvou objemů určit objem pevného tělesa. Nejdříve nalij do odměrné nádoby, v tomto případě odměrného válce, kapalinu. Nalij ji tam tolik, aby se těleso dalo celé ponořit a po ponoření tělesa do kapaliny nebyl objem větší, než je maximální rozsah měřidla. V tomto případě 100 ml. Změř objem kapaliny a zapiš výsledek. Ponoř těleso do kapaliny. Háček vytáhni, jinak bys měřil objem i části háčku. Jak vidíš, došlo ke zvýšení objemu z 57 ml na 72 ml. V tuto chvíli je v odměrném válci objem kapaliny i pevného tělesa dohromady. Urči objem a zapiš výsledek. Ten je 73 ml. Objem pevného tělesa se určí jako rozdíl dvou objemů. Celkového objemu pevného tělesa s kapalinou a objemu samotné kapaliny. Výsledkem je objem pevného tělesa. V tomto případě váleček má objem 16 ml. U žáků preferuji, aby označovali objem pomocí zkratek skupenství. Proto VL, případně VS nebo VL plus S. Obvykle se objem kapaliny označuje jako V1, objem kapaliny s pevným tělesem, tedy ten celkový, jako V2 a objem pevného tělesa pouze V. Ten je pak dán vzorcem, nebo spíš rozdílem V2 méně V1. Vždycky větší objem minus menší objem. Pokud použiješ tento přístup, je vhodné, nebo spíš dokonce nutné, abys někde mi vyznačil, co znamená V1, V2 a V. Například, že V1 je objem kapaliny, případně rovnou objem vody, pokud chceš být opravdu konkrétní, což můžeš. V2 je pak objem kapaliny s tělesem a V je objem samotného tělesa. Ten způsob pomocí značek skupenství LLS. S je vhodnější z toho důvodu, že si trénuješ za prvé značení skupenství a za druhé už se nemusíš zabývat nějakým zápisem, co je který objem. Jak vidíš,
Nejdřív musíš zvládnout měření objemu kapaliny, teprve pak se můžeš vrhnout na měření objemu pevného tělesa. Co bude následovat dál? Měření objemu málo objemných pevných těles. Špendlík, hřebík, rýsováček a podobně. Pro měření málo objemného tělesa zvol vždy co nejmenší válec. Samozřejmě musí projít ten předmět hrdlem. Čím menší válec, tím menší nejmenší dílek a z toho vyplývající co největší přesnost měření. Jak také později uvidíš, kdybys aplikoval stejný postup, co bude na videu, na válec, který jsme měli někde v úvodu, tedy z velikosti nejmenšího dílku 20 mm, těch předmětů bys tam musel naházet opravdu hodně. A nyní k vlastnímu postupu. Za prvé, stejně jako u jakéhokoliv pevného tělesa, nejdřív změř objem kapaliny. V našem případě je to 7,6 ml. Černě jsem vyznačil spodek hladiny pro připomenutí, aby si někdo nemyslel, že to je 7,8 ml. Vždycky spodek hladiny. Tam musíme odečítat objem. Pamatuj, pak budeš mít měření vždy co nejpřesnější. Nyní sleduj, co se stane s hladinou, respektive jak moc se zvětší objem, když tam dáme jeden rýsováček. Jak vidíš, velmi, velmi málo, sotva jeden dílek. Jenomže v takovém případě bychom měli více jak 50% chybu, protože chyba 0,1 ml. Ta chyba měření by byla tak velká, že to už rovnou můžeš zkoušet odhadnout, nemusíš měřit. Ale ty chceš určitě být přesný. Přidej větší množství stejných těles, abys docílil mnohem většího zvětšení objemu. Předměty počítej. Už je tam jeden, na dlaně je pět, tedy šest celkem, sedm, osm, devět, deset, jedenáct. Můžeš samozřejmě přidat víc. Takže dvacet, ponořím větší počet těles a dojde k výrazně většímu zvětšení objemu. Objem se zvýšil o tři dílky, což je 0,6 ml. Začali jsme na 7,6, máme 8,2 ml. Zapiš si tento výsledek. Z podobného vzorce, jako bylo v případě jednoho většího objemného tělesa, pevného, určí objem těchto 11 rýsováčků. Já jsem označil ve objem těchto rýsováčků jako VS11. Je to z toho důvodu, že mám rovnou připomínku, že jich je tam 11. Samozřejmě si mohl napsat tu 11 už u té dvojky, tedy u celkového objemu VL plus S11. To je na tobě. Ta 11 tam není nutná, ty hlavně musíš vědět, kolik těch předmětů si tam opravdu dala. Posledním krokem tohoto postupu je určení objemu jediného rýsováčku, a sice vydělením objemu těch 11 počtem těchto předmětů. Objem jednoho tělesa, jednoho rýsováčku je žádná celá 54 tisícin mililitrů periodických. To znamená, co dva rýsováčky, to zhruba desetina mililitrů. Jak vidíš, možná bude lepší tam těch předmětů nacpat víc, 20, 30, 50. To už pak záleží všechno na tobě, jaký máš válec, jaký máš předměty. Vřele doporučuji, dávej tam těch předmětů v násobcích desítky. 10, 20, 30 a tak dále. Podstatně lépe se s tím dělí, než třeba s jedenáctkou. Pokud by ti stačilo desítka, je to ideální výpočet, tak krásně z hlavy. Věřím, že v tuto chvíli už opravdu zvládáš změřit objem kapaliny, pevného tělesa, maloobjemného tělesa. Nezakrň a chtěj vědět víc. Video jsem vytvořil pro své žáky. Jestli přijde k užitku někomu jinému, tím lépe. Doufám, že alespoň pro moje žáky tomu tak bude. Děkuji ti za pozornost a někdy u dalších videí. Naschledanou.